už i trochu jsme dumali o létě, protože já jsem takový jako oslík, co jde za mrkví, takže já to jako dobře zvládnu všechnu tu aktivitu, když jakoby vím teda o té mrkvi vepředu. Jedna rodina přináší od nového roku dvakrát víc lásky, emocí, komedie, ale i zajímavých zápletek. A jednu takovou aktuálně řeší i rodina Petry. Teď jsme začali sledovat, že Karel má trochu problémy ve škole, respektive on je má a i on je, řekněme, nese jako emotivně, intenzivně. A tahle situace se rozhodně jako rozroste a samozřejmě zasáhne rodinu logicky, no tak vždycky ty věci musíte buď vybít nebo nějakým způsobem reflektovat v té rodině, nebo je tam chcete probrat. Nechci prozrazovat, které z variant nastanou. V každém případě se to brzy Petry dotkne, to, co se děje ve škole, to, co se děje jejímu partnerovi, že jo, muži. Na pomoc ale přichází terapeut v podání Igora Chmely. A od prvního momentu je jasné, že s postavou Standy Galána nuda hrozit nebude. Igor Chmela je výborný herec, já ho mám moc ráda, je strašně zábavný kolega a velice hezky osciluje v roli, no tak už bych hodně prozradila. No tak někoho, kdo nám pomůže se starat o situaci mého muže, bych řekla, má být profesionál a myslím, že to hraje tak pěkně, že nebudeme vědět, jestli je nebo není profík. Jako, že to opravdu stále osciluje na takové hraně, jako pomůže mu nebo ne. A tak to je na tomto zábavné asi. Jedna rodina přináší i několik nových postav a prostředí. Třeba kliniku umělého oplodnění. Jak ale vysvětluje Tereza Kostková, o starou dobrou střídavku diváci rozhodně nepřijdou. Naopak. My už jsme tu tak propojení, že člověk jako dost myslí a dýchá za ty postavy, fakt jako ví, co se dělo, je schopný i jako do toho nějak vstoupit vlastně, jo, protože jsme s nimi dlouho. Takže já pochopitelně je logické, že tam je ještě nějaká další linka, vždycky i v životě potkáváme nové lidi, dostáváme se do nových profesí, jako Klára, otvírá nám to nové příběhy, další rodiny se dotýkají těch prvotních rodin. Já myslím, že to je jako obraz toho světa vlastně typický, že ty jednotlivé buňky vlastně na sebe narážejí s nějakými dalšími a ovlivňuje je to, protože zase to, kde je Klára, ovlivňuje nějak jí a to zpětně bude třeba ovlivňovat dřív či později nás. Takže určitě střídavka se dál jede a točíme. Terezu Kostkovou vídáme nejen v seriálu, ale i na filmovém plátně, divadelním jevišti a také za mikrofonem v rozhlase. Má už pro rok 2024 zaplněný diář? V zásadě hodně věcech tam vím, pokud tedy jaksi osud bude nakloněn, aby se splnili, tak jsou tam rozhodně zapsané, ostatní uvidíme samozřejmě, ale já mám vlastně plno v divadle až do června, to už vím přesně, co kdy kde hrajeme. Samozřejmě vím, jak vysílám v rozhlase. Já už i trochu jsme dumali o létě, protože já jsem takový jako oslík, co jde za mrkví, takže já to jako dobře zvládnu všechnu tu aktivitu, když jakoby vím teda o té mrkvi vepředu. Takže tak malinko o to přemýšlíme a už i trochu tuším, co se by mělo být na podzim. Takže v zásadě ten rok jako o něm vím, co se tam po mně chce. Proto tam mám ta volna. A na jakou volnočasovou aktivitu se herečka těší ze všeho nejvíc? Moje první mrkev je taky, já jsem u všeho zvyklá říkat, že snad to tak vyjde, jo. Já vždycky vím, že ten život si to povídá po svým, ale mám tam takový velký okýnko, teda velký v mém případě znamená desetidenní, že bychom rádi s manželem šli Francigenu, což je poutní cesta v Itálii. My samozřejmě nemůžeme jít celou, to je obrovská dlouhá cesta, tak ale jdeme takový úsek v Toskánsku, takže a jdeme ho v době právě, kdy tam jít můžeme, vzhledem k klimatu, jako bychom tam nešli v létě ve 40. Takže až tam bude takový pěkný klima jarní, tak bychom měli tuhletu. Tak já jsem trošku zvědavá, jestli mám tu kondici jako před 20 lety, když jsem šla Santiago, tak jsem zvědavá, jestli po 20 letech ujdu jako to penzum větší, než jsou normální naše jako procházky. My samozřejmě jako umíme normálně pěkně za to vzít a chodit. Jsme hodně chodící rodina, jsem všichni. Ale tohle je trošku něco jiného, no, jít pouť, takže jsem zvědavá.